Na očku sledujete CZSK a já jsem hrozně ráda, že jako host jsem dneska přišel David Stipka. Ahoj Davide. Ahoj. Ty jsi jako vlastně nováček na hudební scéně. Ano, ale úplný nováček. Muziku přece jako neděláš rok, že jo? Nejseš z žádný talentový soutěže, takže jak dlouho děláš muziku vůbec? Já myslím, že třeba jako dost dlouho, třeba 20 let si myslím, že dělám muziku. Uh-huh. A že jsem teď jako nováček, já si nemyslím úplně, že jsem nováček. No. Uh-huh. Vydal jsi někdy nějakou desku předtím? Jo, já jsem vydal dokonce si myslím před aktuální deskou nebo dvě desky oficiálně. Uh-huh. A první se jmenovala Tula a druhá se jmenovala Čaruj. Uh-huh. Takže jako jo. Jako opravdu vyšly. Vyšly, normálně se jako i prodávali, uh-huh. Ale tak jako chápu, že třeba se to nedoneslo úplně všude. Takže z toho titulu asi nováček, jo. Frýdek Místek? Frýdek Místek, tam Ostrava, se prodávala. Tam někde. No, tam. Dobře, a teďkon už teda je to celorepublikově. Jo, já jsem říkal, že my jsme vlastně do té doby měli záběr po Olomouc, no, tam jsme jako, tam jsme doběhli a dál už ne. Ale teď už jako víme prostě, kdo seš, teď už víme, že existuješ. Máš toho před sebou podle mě docela dost. Nelituješ toho, že jakoby si z těch 20 let dával na ten rozjezd a teprve vůbec teď ne, to přichází? Vůbec ne, já jsem možná naopak rád, protože jsem si to mohl v klidu ujasnit, co chci dělat, co chci v těch písničkách říkat, proč vlastně. Jako. Mm-hmm. Máš venku teďkon desku, která se jmenuje Neboj. Je to všechno psaný malejma písmenama a na konci je tečka. Ano. Co to znamená? Co znamená ta tečka? No, jako celkově, protože kdyby to bylo Neboj, jako Neboj se, tak by tam měl být vykřičník správně češtinářsky. Ty tam máš tečku. Češtinářsky správně by to asi jako bylo fajn, ale tam je tečka, jakože to je prostě konec diskuze. Jako Neboj prostě. A jako konec... Jakože tohle stačí prostě. Mm-hmm. Takhle to vnímám já, takhle jsme to vybrali a takhle jsme to nechali nakonec. No. Je to jako přesmička Neboj, jakože se nebojuje, nebo je to Neboj, jako opravdu Neboj se? Ať si tam každý najde, co chce. My to tam teda máme, ty mnoho významy, a takže pro nás to je deska docela klíčová a zásadní, protože jsme ji dělali třeba 3 roky a spoustu věcí jsme se přitom naučili, uvědomili si, spoustu věcí se změnilo během té doby a takže jako my tam máme spoustu různých významů, ale zase jako ať si tam každý najde, co chce. Dáme si vrány taky a za chvilku budeme pokračovat dál. Na očku pořád sledujete CZSK. Dneska je tady David Stipka, bude vám hrát taky naživo. Ty máš za sebou, řekněme, takovej milník, nebo možná je to věc, která tě jakoby hodně potom rozproudila mezi lidi, a to bylo turné s Jelenama. Vnímáš to tak, že ty Jelen ti jako hodně pomohly? Z mnoha důvodů, no. My jsme jednak jsme našli spoustu nových přátel, protože jich je fakt hodně, Jelenů a toho štábu a všechno kolem. Jednak jsme mohli vidět, že i na takovém turné poměrně velké může být jako úplný klid a úplná pohoda a všechno může fungovat, protože tam fakt se jako nic nepokazilo za celou dobu, co jsme s nima jeli. A jednak samozřejmě my jsme si okusili, jaké to je hrát najednou před třeba 800 nebo 2500 lidmi, což jako je prostě nějaký kvantový skok v tom hraní našem. My jsme i s Jindrou se tak jako muzikantsky potkali po těch koncertech a na after parties a prostě na jamech v hotelech, tak to bylo strašně fajn, no. Počkej, na čemech v hotelech, není to usnídaně, že jste si dávali džem na chleba, ale je to opravdu o tom, že přijdete z koncertu, kde jste totálně vyštěvený po nějakých 2 hodinách na stage a jdete si ještě spolu zadžemovat. No, ve 4 ráno. A je to tak, že to fungovalo i jako po téhle stránce úžasně, no. Mm-hmm. Že tohle na tom bylo, já říkám, že to je jako se vrátit z tábora, no. Že se ti úplně nechce domů, je ti hodně smutno a chtěla bys ještě jet třeba třetí turné, jako, protože fakt ta parta byla super, no. A máte to v plánu, že si spolu zahrajete ještě? No, my si spolu zahrajeme právě zanedlouho 8. června v Brně na Špilberku a 18. na Den otců v Praze na Střeláku. Na to se moc těšíme, tam bychom chtěli pokřtít tu desku. Mm-hmm. A tam budeme hrát teda už jako plný set, že taky proto se na to těšíme my, že prostě to bude, budeme hosté Jelenů, ale s plným setem a hlavně pod širým nebem, což je jako úplně úžasné. To se moc těšíme, no. Já už jsem tady zmiňovala, že ty nejseš začínající zpěvák, hudebník, textař, skladatel a tak dál, nicméně nic moc o tobě ještě nevíme, takže živíš se muzikou nebo máš ještě nějaký zaměstnání? Ještě jako trochu stíhám dělat grafiku, sazbu, noviny a tak. To je moje občanské zaměstnání, uh-huh. Ale přiznám se, že už mi toho zbylo, nebo zbývá mi čas už jenom na úplně jako nejnutnější činnosti, které musím vykonávat v té věci. Protože prostě jako je fakt, že hrajem víc a i těch věcí kolem toho točení. A, uh-huh.
a tak je víc prostě. No. Žena, děti? Taky, všechno. Máš? Mám 3 děti a jednu ženu. Všechno stíhá, neuvěřitelný. Tak teď si dáme něco na přání, aby si trošku vydechnul, tak co ti zahrajeme? No, nám na té desce udělala strašnou krásu Debbie v písničce Loučit. Já jsem říkal Martinu Levinu, že bych chtěl, jako, ať tam je gospel, ať tam je něco, nějaký jako nějaký vokál, který bude mít duši a tak něco. A řekl, no, tak to je Debbie. Jako. Takže prostě jako poděkování Debbie bych chtěl její Hard to Believe s Marcelem. Dobrá, tak jo, máš to mít a potom si dáme právě Davida Stipku naživo, který vám tady už za chvilku zahraje. CZSK na očku, za sebou máme live hraní Davida Stipky, se kterým tady pořád ještě sedím. Davide, zítra ti vychází deska, která se jmenuje Neboj. Už jsme zmiňovali, že tam máš Debbie, máš tam ještě nějaký další hosty? Mám tam hodně práce, jakože skoro v každé písničce snad je Kateřina Marie Tichá, se kterou jsme se poznali právě na turné s Jelenama. Úžasná zpěvačka, úžasný človíček. A taky tam hostuje několik Jelenů, to znamená Jindra zpívá, Saša Smutný hraje úžasné trumpety, které prostě nám zenergizovaly jednu z těch písniček. A je tam pro mě jako hodně pocitovka silná, a to je Eva Farná v písni Dobré ráno milá, která v podstatě úplně jako hned říkala, že do toho jde, že se jí to líbí, a my jsme byli strašně rádi. A to ještě bylo houby proti tomu, jak jsme byli rádi, když to naspívala, protože zcela upřímně mi spadla brada, prostě když jako do toho mého duetu dala to své, protože je to prostě jedna z nejlepších zpěvaček v zemi a je to tam jako cítit. No. Je to teda hodně nabitá deska, byť vychází vlastně až zítra, tak ty už jsi si vysloužil nominaci na objev roku v rámci cen Akademie populární hudby. Seš tam v docela zajímavý společnosti, vedle tebe jsou tam Light and Love a taky Tom Artway. Mm-hmm. Komu to přeješ hlavně? Jste mimochodem ze stejných konců všichni. No, my jsme právě, no, že to je taková jako... Šumpersko a to, Těšín a takovýhle. Jako sousedi, no. A komu to přeju? Jako, mě už potěšila asi ta nominace, že si někdo všiml toho, že by to stálo za poslech, což je prostě pro mě jako příjemné. Ale jestli to jako teď někdo vyhraje nebo získá, jo, nevím. Máš připravenou jako, vím, že to někdo dostane. Máš připravenou nějakou případnou děkovnou řeč? Ale to asi ne. To a nechtěl by si tady teď třeba nějakou spleku dát? I třeba víš, že jsi tady v Očku poprvé, taky premiéra vlastně, tak. Jako děkovnou řeč. Děkovnou řeč, prostě. Že jsem v Očku, nebo že, no, že jsem nominován. Na, jo. Můžeš obojí, co chceš. Mm-hmm. No díky bohu, že to je tak, jak to je, no. To tak zkrátím trochu. No. A to budou mít ale radost. Libor Bouček, který to moderuje, bude mít extrémní radost, protože aspoň se tím neprotáhne vlastně celý ten večer, když budeš takhle stručný, když potom jo, takhle poděkuješ. To je jako. No, to já, kdybych měl mít na nějakém předávání cen nějakou děkovnou řeč, tak nebude delší než tohle, co jsem jako řekl. No. To já prostě vždycky, jak jsou ty děkovné řeči, tak se dívám na tu televizi a říkám si, jo, no, tak jasně, a ještě a už ne. A už ne. Hele, já ti strašně moc děkuju, taky budu stručná. Díky, že jsi přišel. Já moc děkuju. Bylo mi ctí, že jsi nám tady zahrál naživo a dáme si ještě jednu liveku, tentokrát ve videoklipu Bude to Neboj, a tím to dneska celý zakončíme. Držím palce, měj se krásně a ať se deska prodává a poslouchá. Děkuji moc. Měj se. Ahoj.